ozvěš. To je pravda. Ne, to ale nesmíš. Můžu. Ne, Můžu. už to jednou zahrál a já jsem ti nedáš. To se nepočítá, ještě jsem nepřekl. Nepřekl, to jsem hodiny. On nejde, to bys měl udělat já, i když jsem ti to poradila, tam bys na to nepřišel, nedávej, aby si sama porazím. Nikdy už ti nebudu důvěřovat, už ti nikdy nic neřeknu. Když jsem ti taky radil pomoct, tak co děláš? To byla od tebe za kolosální chyba a já jsem ti napravila, proč to udělal? Jak to teď mám? Mrňavej. Hej, teď mi teda nastal. Děkuju, ale. Hej, já jsem se sama porazila. Ale tady je dokumentace, že na to nepřišel sám. Sám nebo nesám, je to úplně jedno, hrej. Pavlo, dělej. Já víš, že to je nastal. Ty jsi udělal to, co jsem ti poradila, ty bys na to Pavlo, tam dělej. nepřišel. Nehysterčila, hrej. Jak jsi mohl nechat poradit od žensky? Sakra, jak se to dělá? Takhle, že? Teď to ukážu. No. Já mám králíka, můj král. Tak. Já ti stejně poradím. Tak dělej. Pavlo, nepřemýšlej nad tím, komu prohraješ. Pustíš nám to pak, Jiřinko? Konečně. Ne, nepustím. Ty jsi takovej hajzl a sám bys na to ale nepřišel. Takže mě to uniklo, prostě chápeš. To se stane myslím. Šáste. Tak to je v peči. Co uděláš teď? Tohle krávu. Nezasávej mi. Proč mi nedáváš? Protože jsi začala. Ty jsi ještě chtěla. Ne, Dej to ruku co pryč. udělám? Ondra je nervózní. Jak se potí. Ne, počkej. To je zkus to s tím jako. No tak mám málo si. Je ještě že král. Čau. Jsem slon. Nemáš čigo? Nemáš tigo. Máš čigo? Ale to je děvka. Tak to. Nebo co? Sorry. Můj kůň. Co je kůl, no? Já jsem to udělala, když jsem zahrnula. Co nevím. No už tam to pustíš? Víte mi Ale to tigo. nevadí, já jsem to tam tu věc. Šach. Jaký? Uhni, sakra. Ne, počkej, hovno. Já mám než jak ty spohla královnu teďka. Teď máš tak. No, Kdo hraje? já. Počkej, nebo tohle. Tak, ne. Mhm.